Ahoj, je tady opět vaše LP z Anča. Omlouvám se za to špatné světlo, ale teď to tady prostě takhle musí být, jelikož máme teďka tady trošku jinačí světla. No, tak to je jedno. Toto je blok s číslem 6, já vás vítám a skočíme hned na to, že? Tentokrát tady mám hodně věcí, takže jdeme na to. Takže, co jsem chtěla ukázat první, to jsou takovéto schránky. Já už si tam prostě dají třeba takhle noviny a to, jaký dopisy třeba. No, takže tak. Potom hodiny, takovýhle. No, prostě takový jako divný, no. Potom jsem si vyrobila takhle žákovskou knížku. No, takhle, zatím tam nemám nic napsaného. Potom takhle další knížku Černá světla. Já si to tam moc neuvidíte. Jo, teď zase stránky Černá světla. Potom takhle hrnek. No. No to je cespat jaký divný, ale takhle to vypadá docela hezky. Třeba na pivo. Ups. Potom jsem vyrobila takovýhle tušky nějaký. Tady to je fialová, tohle zelená a to je černá. No takže tím si dáte třeba takhle. Se omlouvám. Třeba takhle psát, jakože prostě píšou ty pečováci. Takže tušky, nebo spíš pastelky. Teď takovejhle nějaký, jakoby, nevím, třeba na pusu. Něco, jo. Třeba takhle, jakože se to dá. A nebo takhle taky. No, já nevím fakt, ale takhle, prostě takový lesk. Potom teda tady máme takovýhle brýle, to jsem teda vyráběla brýle, takhle třeba, jo, a já vám teda teď ukážu, jak vypadají třeba na pečovácích. O, jsem si vzala zrovna ty blbý, ale to je jedno, aha, prostě takhle, byla garační, tež prostě takhle brýle. No a poslední jsem teda vyráběla poháry. Takovejhle pohár. A pak takovej, to má být jakoby fotbalista, jo, ale máme tady blbý světlo, takže to tam asi moc neuvidíte. Tak jo, takže to je asi všecko. Děkuju, že jste se koukli na tenhle blok s číslem 6. Ptali jste se mě, proč tam jako je B a jakože je to vlog, ale proč tam mám jako já blog. Jako přesně, takže já vám to řeknu. Prostě něco jinýho ne a jako je moje věc, jestli si tam napíšu V nebo B. Nemusíte se zajímat, jestli to je blog nebo vlog. Jo? Takže nazdar.